Hledáte malý příjemný byt, ze kterého je do nákupního centra třeba jen pár kroků a přitom pod okny je klid a příroda? Kde před domem je opravdu velké parkoviště, takže nemáte problémy s autem a byt má přitom výhled přímo do parku? Pak tady je ten správný dům. Je nově zateplen a kompletně zrevitalizován. A v každém vchodu jsou dva nové výtahy. A toto je byt, který možná hledáte. Je čerstvě vymalován, má nová plastová okna a na zemi leží dlažba. Byt je navíc doplněn komorou na chodbě, sklepem a velkou lodží, která zvětšuje obytný prostor. Pravda, kuchyň i koupelna se sice zaslouží úpravu, ovšem perfektní poloha bytu, nízký fond oprav a zejména úžasná lodžie vás určitě uchvátí. Však posuďte sami, a podívejte se na ten výhled. Tento byt je i velmi vhodný na pronájem. Je to dobrá investice. Prostě přijďte na prohlídku a uvidíte sami.